Při každé průmyslové výrobě vzniká současně s cílovou produkcí také určitá část odpadu. Nakládání s ním se liší případ od případu, především v závislosti na možnosti jeho dalšího využití. Při naší výrobě vzniká odpad. A ten tak, jak doposud jsme nechtěli jenom prodávat do sběrných surovin, ale chtěli jsme z toho něco vytvořit, něco smysluplného a udělat tak něco pro přírodu, aby jsme ji méně zatěžovali. A tak se v Kasku postupně propracovali k drobné, ale velice užitečné skládačce plastových obrubníků. Jedná se o malé do sebe zapadající dílky, z nichž lze sestavit libovolně dlouhý a tvarovaný obrubník do zahrádek a záhonů. Z celkového množství zhruba 50 tun vyprodukovaného odpadu ročně by tak firma mohla až 20% znovu využít právě díky svému novému projektu Kasko Eco. My obchodní záměr máme v automotiv a tady v tom obchodní záměr je to normálně přispět k tomu, aby jsme zlepšili životní prostředí a ideálně, aby si někdo tím zkrášel zahrádku, po případě nějaký chodničky a tak, takže neděláme to kvůli biznisu, ale spíš kvůli takové té udržitelnosti. Už první předváděčka v Dolním Němčí naznačila, že o tento typ výrobku bude zájem. Další testování proto firma naplánovala už na tuto sobotu do Strání.